určitě by se o tom mělo mluvit. A společnost si myslím, že je sebedestruktivní, takže to určitě s tím souvisí a to čím dál víc. A řekl bych, že je jako nepoučitelná. Nevím, jak to s tím souvisí. Ale je dobrý jako uvažovat o smrti. To je jako jednoznačný. Samozřejmě uvažovat o určité délce života, protože to není jako samozřejmě jako finální délka života je, řekl bych, jako jasná, ale každý má vyměřenou jinak a to je, si myslím, jako velký téma. Jo, a co je po smrti, samozřejmě. To je důležité o tom minimálně uvažovat. To je věc jako osobní a já si myslím, že člověk by měl jako tyto věci si vyřešit sobě, vůbec ne s pomocí nějaké skupiny nebo tak. To jsou jako, měl bych o tom přemýšlet, jako to je, není to na to vychrlit ze sebe nějaký moudra, to je prostě věc delšího uvažování a nějaké koncentrace, aby člověk si začal uvědomovat, že tady není pánem na té zemi, jo, že mu nepatří svět. Jo. To je, ono to ani není jako o smrti člověka, anebo o smrti jednotlivce, ale vůbec o zániku jako takovým a o smrti jako takové obecně. Něco co začíná, tak to taky končí. Jo. Nic není na věky. Tvar barokní perly, prostě nepravidelný útvar. A černá samozřejmě, protože jsou perly černý. Jsou tam různý tloušťky, to je dobrý, ne? Co ta zelená? Modrofialový. Tak to bude učet, že? No fialový ne, modrozelený. Tak je to perla, že? Je to perla. Barokní perla, no. By měla hrát trošku jako barvama. To se dělalo vlastně na počítači, že? Ale tvarovalo se to na tom počítači ručně, jo? Tam je vidět dotyk ruky, že? Tady jsou prsty. Tady jsou takový jako vystrčený tři prsty, jo? Aby kdyby někdo to měl třeba, tam měl někoho blízkého na stole, jo? Nebo na skřínce, tak aby se to mohlo takhle dotknout, jo? Že tam to je jak kdyby zevnitř ruka. Tady jsou ty tři prsty, jo? Tady jsou jak kdyby zevnitř. Ta náhodnost toho vzniku, toho tvaru je vlastně o životě, že? To je, že taky život se vlastně ubíhá nejnečekanějším směrem někdy. Ta perla je jako vlastně samozřejmě symbolický perla, je určitá kvalita, kterou na jedné straně vnímá člověk, mě zajímá jako přírodní produkt, který vzniká naprosto přirozeně, jo, speciálně barokní perla, která má nepravidelný tvar, mě zajímá, protože je to, bych řekl, takový nejpřirozenější útvar, který vzniká v perle, v těle perly, perlorodky, a že má tmavou barvu, to souvisí vlastně s tou smrtí a černá barokní perla, to je jako pro mě krásný útvar, jako řekl bych nejpřirozenější, co může v tom těle perlorodky vzniknout, takže já jsem jako architekt, který má rád tady tyto formy, tak jsem zvolil tady tuto formu. A pro mě je to jakýsi symbol, i když každý to může vidět trochu jinak. Já teďka ještě zbuchlám ten hršek trošku, aby to bylo takový jako živý. A to není, nejsou ty třpičky. Můžu tady ještě fouknout, to má tady takový jako čelo, to může ještě po... Ne. Spíš jako, ne, takhle to necháme, to se mi líbí. Takhle to ve... Jo. Takhle, ona je menší, tato je menší. Tak můžu připouknout. Trošku, no. Trošku.
Jo. Já to trošku ještě projedem. Ty prsty tam ještě budeme dělat, jo, ale to tam se ještě dostaneme. Jenom tři takovýhle doteky. Jako třikrát šáhnout. Jo, jo. Nebo dva třeba. Dva. Jo. Oba. Já chodíte do bublinu. To je super. Tak to je prostě mistrovská práce úplně. To je prostě... Dobré. Český sklo je samozřejmě fenomén, to vnímáme všichni. Jo. A mě fascinuje libenské, teda musím říct, protože ty věci jsou neuvěřitelně krásné a řekl bych, jdou až na jakousi hranici proveditelnosti, jo, že jsou tam takový, bych řekl, kvality při tom procesu, který jako jsem ještě nikdy jinde neviděl. Jo? A znám pár věcí, které mají třeba mý kamarádi, jako sochy, a to jsou jako objevné věci. To mě zajímá, takové experimentování na jistotu, bych řekl, takové mistrovství, to mě zajímá, to mistrovství na tom. Jo, jinak samozřejmě se dělá zajímavý sklo všude ve světě, ale tady je ta tradice, takže jo, libenské, to je ten nepřekonatelný pro mě. Z těch vlastně současníků, když to tak beru, protože ta historie je mnoho set letá, i když už nežije, tak jako zatím jako překonán si myslím, že nebyl. Já jsem nikdy nic takového nedělal, ale k té formě jsem přistupoval jako ke stavbě nebo k objektu a bez zaváhání bych udělal takové jako dům. Jo? A technologie na to teď jsou 3D tisk betonu a podobně. Děláme takové stavby, už teď připravujeme, takže určitě je to moje první zkušenost, ale zužitkoval jsem tam vlastně to, co dělám už, nebo to, co jsem měl na výstavách, co jsem měl třeba tady v Česku nebo zahraničí, tak tam jsem měl takový objekty veliký, podobných tvarů, ale skleněný jsem nedělal ještě žádný.